Já bych to nechal na desítku. Jo? Já jsem to měl. Já chci ale hned pro tvého Pepíčka. Horci, ještě to neviděli. Tak zlom vás. Dobré, všechno dobré. Ale jen to je důležité, to sluníčko, hoši, jen tam je. Jen tam je to sluníčko důležité, jak vykupuje za týma. Mě by bylo celý den. To bude. Tak dobré, oči dobré. Perfektní, ano. Perfektní je to. Tak to je malinko moc. Jsem takový pinkly, ale to nevadí. Tak pane starosto, dobré ráno. Dobré ráno. Zajeli byste si na kole s nima? Kolik kilometrů byste vydrželi? Jo, já bych vydržel asi do Chebu, no. Syn by vydržel v podstatě dál, ale já už asi ne. Máte čas na kolo? Jezdíte na kole? Jezdívali jste v mládí? No já jezdím i teď. Jezdím s manželkou. Syn jezdí závodně, je v širší reprezentaci MTB v juniorech, takže my na kole jsme pořád, ale spíš jako doprovodné vozidlo a servisní vozidlo. Na co si myslíte o této akci? Ta akce je super, my už máme to štěstí, že jsme po čtvrté buď startovní nebo cílové město. Pan Zimovčák prostě je osobnost, na kterou my jsme pyšní, že tady startuje nebo končí, a pokud to takhle bude dál, tak vždycky rádi této akci pomůžeme. Tak pane starosto, já vám děkuju a všechno dobré tady na konci republiky. Na začátku. No my jsme na druhé straně, já jsem na Horňásku, to tam je na druhé straně zase, takže to je prakticky, si říkáme, tak konec je tam a konec je tady zase. My jsme byli na konci do roku 89 a teď si říkáme, že jsme na začátku. Tak to je pěkné, takže na začátku republiky, zaště s panem starostu, zaště, děkuju. No co pak já se dospím, ale vy? Už od pěti se po nenáměstí. Od pěti trénuje, už se rozjíždí. Tady jsi nikdy neviděl válce trenažery na to, aby... Na pokoj. Jak včera v Batelstvu? Paráda. Dobrý. Po to velmi milé, nakonec. Pane starosto, dobré ráno, jak se věnujete cyklistice? Já příležitostně snažím se aspoň jednou týdně potrénovat, no a využívám týhle příležitosti k tomu, abych se svezl s pelotonem. Kam to bude až? Kam to bude, bohužel jenom do Hazlova, protože ještě dopoledne mě čekají pracovní povinnosti, tak se musím rychle vrátit. Tak jo, tak děkuju. Taky děkuju. Dámy a pánové, přátelé, milí a milovaní, vítám vás na prvním krásném a slunečném startovním dnu naší dlouhé pouti, desetidenní, 1500 kilometrové, noviny jedete víc, jak to pamatuju. Ale nebudeme to zdržovat, den je před námi, cesta dlouhá, je to první etapa pro vás, kteří náhodou jdete okolo, diváci, tak věřte, že jste stali šťastnými účastníky startu
obrovského projektu, který se jmenuje Na kole dětem, o kterém jsme včera hovořili u vás v parku, o kterém vše, co najdete na našich stránkách www.nakoledetem, kde je dennodenní informace. V tuto chvíli budeme startovat první a nejdelší etapu tohoto projektu, etapu, která vede až do mostu a měří 170 km. V čele závodu jede desetinásobně nejlepší Josef Zimovčák a jeho tým, který ho doprovází. Po cestě se nám potom přidávají řady, nekonečné řady dalších cyklistů. Go!